O posledním říjnovém víkendu zasáhla také Hlinsko a jeho okolí ničivá vichřice Herwart, která způsobila podobné škody jako orkán Kyrill v roce 2007. Škody byly zaznamenány především v lesích v okolí města, na obnovení dodávky elektrického proudu a vody se především v místních částech čekalo až do pondělí nebo do úterý. Na podrobnosti jsme se zeptali starosty města Hlinska Miroslava Krčila. O posledním říjnovém víkendu se Hlinskem prohnala ničivá vichřice Herwart. Jaké škody způsobila? Jsou to především škody v lesích. Vítr nám shodil dřevo zhruba podle prvních odhadů za 1 milion korun. Jak to vypadalo s elektřinou? Jak víte, elektřina nešla v některých částech města pouze několik desítek minut, jinde několik desítek hodin, takže bylo to složité. Přívod ze strany od Havlíčkova Brodu od Jihlavy byl přerušen, takže ho museli energetici nahradit vlastně z druhé strany od Svitav, ale to nebylo úplně plnohodnotné a nešli napojit všechny části města. Jak to bylo s odklízením škod? No, na odklízení se podíleli především hasiči, místní dobrovolní hasiči, vedle samozřejmě profesionálů, a právě dobrovolní hasiči, sama víte, ty chlapi se téměř nezastavili a já jim chci hrozně moc poděkovat, protože oni odvedli velký kus práce a myslím si, že i díky nim tady silnice byly průjezdné v relativně krátkém čase. Kdy se začne odklízet v lesích? Tak v lesích už jsme odklízet dřevo začali, ty práce jsou v tuto chvíli v plném proudu, ale já bych chtěl velmi důrazně naše spoluobčany varovat před tím, aby zbytečně do lesů nechodili, protože některé ty stromy mohou být větrem poškozeny a může následně dojít i k jejich pádu. Takže to, že Herwart nezpůsobil žádné zranění, žádné oběti na lidských životech přímo, tak by bylo velmi škoda, aby se něco stalo následně teď v lesích. Takže upozorňuji na to a prosím naše spoluobčany, aby do lesů teď, pokud nutně nemusí, tak aby nechodili.